Ahoj děti! Dnes se podíváme na stranu 32, je nadepsána C2 a začneme prvním cvičením. Víš, víte, že začínáme vždy zadáním. Prosím, přečtěte si ho. Prohlížej, přečti, spočítej a vyber. Prohlížet, prohlížet mohu geometrické těleso, které mi tady Matýsek nabízí, a ještě obrázek, kde se toto těleso několikrát opakuje. Takže kdo víte, jak se jmenuje tohleto těleso geometrické? Po chvíli počkám, nějaká nápověda. Já ja, výborně slyším, že je to válec. Takže si to tady napíši válec. Tak vidím, že ten válec tady několikrát se objevuje na obrázku, a zde je otázka. Pojďme ji přečíst. Kolik je tu válců? Pozor, je to otázka, takže se zeptáme, kolik je tu válců? Vy už jste je určitě spočítali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Takže spočítáno a vybírám rámeček u sedmičky. A odpovídám na otázku, ještě jednou, kolik je tu válců. Odpovědí je tu sedm válců. Tak, geometrické těleso nazývané válec. To máme tady, ale to není jediné geometrické těleso, které už jsme poznali. Pojďme si je připomenout. Geometrické těleso, které má ze všech šesti stran čtverec. Jak se to nazývá toto geometrické těleso? Tak aby jsme si ho dokázali trošku před, představit. Ano. Děkuji, je to krychle. Potom jsme si ještě představovali geometrické těleso, které má z některých stran obdelník, ale také může mít ze dvou stran čtverec. To je... Aha, jasný, děkuju, kvádr. Potom jsme si Představovali geometrické těleso, které má z některých stran trojuhelníky, ale ze spoda může mít třeba čtverec. To je jehlan. No a něco, co je úplně kulaté, ale není to ploché, ale kulí se to, takže to je koule. Tak, Poznali jsme již pět geometrických těles: válec, krychle, kvádr, jehlan a kouli. Budete si to pamatovat? Já si myslím, že ano.